Zdravíčko a vítám vás konečně zase u nového videa. Protože se vám minule ten Outlast tolik líbil, tak jsem se rozhodl, že s tím budu nějak pokračovat. Takže dneska budeme pokračovat tam, kde jsme skončili a jste si všimli takový nový, krátký, divný vlasy. No. To jsem udělal na Halloween, protože jsem chtěl vypadat takhle. Blik! A víceméně jsem vypadal takhle. Blik! Takže se mi porovnejte, jak mi to vyšlo. Páni, už jsem docela rád, že mi zase trošku něco tady narostlo. Už nevypadám zase to, jak holátko. Taky mi byla celá zima na bradu, musím uznat. No, každopádně to tak nebyl dál kecel o takových kravinách. A pustíme se rovnou do toho, takže jdeme na to. Tak jo, takže jsme zase tady zpátky. Tady už jsem se to od vás to vždycky nechám překecat. Moc se do toho nechce, ale tak co, jdeme na to. Continue. Zase teda hraju toho s ovladačem. Myslím, že tady někde v pokoji mám kocoura, takže doufám, že mě nevystraší. Takže myslím, že teďka musím schovat. Schovej se, tak tady. Skončili jsme tady teďka, že jsme tam něco chtěli udělat, ale ten týpek něco vypnul a teďka se sem dobejvá tady ten tlustěk. Vlastně to už jsme viděli i v minulém díle. Ale tam vlastně ten save point je očividně před tím těsně, než on se tam vloupá dovnitř, nebo jakoby než on jde sem dovnitř za náma, takže... Tady nikdo není, není... Tak jo, a už je teda pryč... No tak, šup, táhni. Táhni. Běž pryč. No tak. No, vidíš, že to jde. Jo. Teďka si nejsem tady úplně jistý, kam mám jít. Čím jsem se vyklánil? Ne, jsem nechtěl. Mám jít tam, kde je to červený světlo, nebo ne? Si nejsem úplně jistý. Čím se dělal to? Jo, takhle. Čím se běhalo? Jo, takhle. Že tady očividně nic není. Co tady? Nebouchej tak těma dveřma, dobře, vidím tady prd. Tady nějaká mrtvolka, tady je ty dokumenty. Tak jsem na tom s baterkou, já vůbec nevidím, kolik mám baterky. Neprůšvih. Jsou otevřený dveře, tady nechci mít otevřený dveře, zavři je. Kámo. Telefon, mrtvolka, jestli jsem viděl, nemůžu tady prohledat ty, ne, určitě ne. Jsem na tom s baterkou, já vůbec nevidím na baterku. Už může být docela průšvih, protože nevím, že kolik mám, ani kolik mám baterek, ani kolik mi zbývá baterky. Dobře, že tady očividně nic není. Cool. Takže budu se teda vylíst tudy. A tady někde je ten tlusťoch. Tlusťochu. Haló, nejsi tady někde? Ne, dobrý. Aha, super. Jo, dobře. To je nic. Fajn, cool. Narovnám kameru, nebo on odešel úplně jako pryč, jo. Co tam je vzadu? To pořádně nevidím. To zase takový rozlišení nemá ten display. Bo jako ono to je, jakoby nejsou, jako to je jako jedna věc na tom okulu, že jako nějaký třeba detaily v dálce nebo tak nejsou jako vůbec jako rozpoznatelný. Tady je hnusná tma, no fuj! Ach jo, dobře. Ne. Proč se vždycky musí chodit někam dolů do nějakých sklepů a tak. To vůbec nelíbí, ale furt jsem pešák, to. Furt mám moc pěkný boty. Prostě rozepnutou na jeden, dva trofíčky, jasný, to je parádička. Už to asi budu...
Nechci před sebou zavřít, ale chci za sebou zavřít. Tak, takhle. Dobře, tady si můžeme protáhnout. Tady jsou nějaké další dokumenty nebo něco. Tady nic není, dobře. Se určitě dá schovat takhle pod stůl. Haha. No. Co tam? Jo, dobře. Jsem se podíval, kolik je hodin, když jsem začínal. Zvuk se mi nelíbil. Jsem... něco. Nevím. Ne. Ne, dobře, to vůbec nefunguje, takže se musím furt vyklánět a takhle. No to mi se tak hrozně nelíbí, když je tady ta tma. Už protože v té tmě není nic vidět a s tou kamerou je toho vidět ještě míň, protože je to všechno hrozně rozmazaný. Baterie! Picked up a battery. Battery, battery, picked up a battery. Jste while moving towards... Já to nepřečtu, je to tam mě moc nahoře. A to je asi, že to můžu jako přeskočit, nebo jako... Jo. Jasně. Nikdo? Nikdo? Tady... Nikdo? Vůbec nikdo. Jo, tady to pípání asi, že mi dochází baterka, že jo? Ach jo. Proč tady musí být takováhle hudba? Dobře. Zmáčni to. Ne, pumps and the main breaker. Jo, takže musím ještě něco udělat před tím, jo. Dlhá je. Ježiši, nazdar. No, to je super tohleto. No, co já s tím? Za zvuky hnusný. Co to bylo? Jaká atmosféra zvuk, jo. Že... Zamčený, dobře. Čím se dodělávaly baterky? Jo, tímhle, dobrý. Dobře. Fakt se není vidět bez, tý, bez toho pump room. Jo, já musím asi něco vypumpovat, typu. Jo, já mačkám špatný tlačítko. Ha. Znovu zavřu. Takový můj zvyk v tomhle tom typu her. Ale baterky, výborně. Vem je. Jaký můj zvyk v tomhle typu her je za sebou neustále a pořád zavírat. Co to bylo? Co to je za zvuk? Já jsem houbička. Třeba, možná, asi. Ty vole! Ne, pan, mačkám mluví tlačítka. Utíkej, já jsem asi skrčený. Utíkáme, nic nevidím. Kudy běžím, utíkej. Třeba tudy, hop. Otevři dveře. Schovej se. Vám, že mě tady nenajde. Ne, nechoď sem.
Já tady nejsem. Nejsem tady, kamaráde. Už? Už je pryč? Je pryč? Teďka nevím, jestli to tlučení srdce je moje srdce nebo v té hře. Asi spíš v té hře. To slyším ze sluchátek. Dobře. Musím vylíst. Dobře, vypadá to, že už je pryč. Tak kde jsem? Kolo. Co to, to musím zapnout. Já jsem utekl do místa, který potřebuju. To je cool, docela. Hele, baterky. Baterky. Dobře. Zmáčku, a on teďka sem určitě půjde, že jo, hajzl. Že já se asi schovám. Ne? Co? Co, dobrý? Nic? Nic, seš si stej? OK, dobře. Tak teda asi půjdeme. Jako opatrně. Ty vole! Skrt se, schovej se. Ne! Sakra, už mě našel, čau. Ahoj. Pryč, rychle, někam jinam, pryč, honem, někam, tam, třeba, au, zmačkni tohle, zmačkni to, ne, ne, au, vyměnil jsem baterku, nechtěl jsem vyměnit baterku, něco dělám špatně, světlo, něco, kde jsem, co dělám, pryč, proč, co, do háje, dobře, no, tak jsem umřel. Jak si spanikařil trochu. Kde mi to loudlo? Jo, tady. Loudlo se mi to potom nebo před tím, co jsem udělal všechny ty věci, co jsem měl dělat tam. Nevím. Dobře, takže očividně předtím. Výborně. Ach jo, takže to musím udělat celý znova, jo. To je určitě cool, jo. Ach jo. Vem si baterku. Vem si ji! Tak. Že já tohle to zapnu. Se tady tak jako schovám. Takže je jasný, že on sem teďka přijde. Se aspoň myslím, že on sem přijde teďka. No on tam jenom tak jako stojí před těma dveřma, než já tam dojdu. Co? Jo jasně, já ho slyším, jak on rozbíjí tam ty dveře. On teďka přijde sem, typuju. Ne? Jo, už se dobejvá sem. Já jsem tady schovaný. Já jsem houbička. Jsem houbička. Já tady nejsem. Ahoj. Je pryč? Ne? Už? Ne? Co?
Dobře, bez toho fakt není nic vidět. Nic tam slyším. Takhle fakt nic nevidím. Tamhle je. Vidí mě? Já nevím. Kam jde? Já nevím, kam on jde. Se ještě jednou schovám sem. Jde zase sem? Nebo co? To nevím, jestli to slyším, jsem já nebo on, nebo... Jako co? I kámo, tam vůbec, ale vůbec nic nevidím. Což plouchá. Co uděláme to takhle? Zdrhám! Zdrhám. A rychle se schovám sem. Tak jo. Tohle to zmáčknu. A rychle se schovám sem třeba. Počkám, jestli on sem dojde. A uvidíme, co s tím. Je to úplně mrazí. Co nic? A už se sem dobejvá. Už se sem dobejvá. Tak snad mě nenajde, snad mě nenajde, snad mě nenajde. Tak, prosím. Ne. Ne. Tady nikdo není. Tady nikdo není, já jsem kabát ve skříni. Uf. Dobrý, už jde pryč. Dobře. Takže... dá se nějak uložit, já nevím. Já jsem zapomněl, tady jsou baterky, že jo? No jasný. Vypíjí se mi baterka, cool. Už tady na mě nevybafne, jo. By nebylo to cool. By nebylo ani trošku cool. To by v skutečnosti bylo dost necool. A dost nekolegiální. A všeobecně by to vůbec nebylo dobrý. Baterka! Dobře, tady nic není. Proč jsem sem šel? Jsem chtěl na chvíli schovat. Řekl, já se tady aspoň na chvíli schovám. Přemýšlím, co dál. Chci se teďka vrátit už tam, nebo ještě nemůžu? No, uvidíme. Jak vyměňuju ty baterky? Takhle? Jo, takhle, dobrý. Fajn. Fakt není vůbec nic vidět, jo. Jak on se tady vyzná, ty? On tady něco vidí, nebo jako co? Mi vybruje ovladač. Proč mi vybruje ovladač? Se nelíbí, že mi vybruje ovladač. Se nelíbí ani trošku, že mi vybruje ovladač. Tady je krev, očividně něco. Co je tohle? Hide? Aha, já si můžu schovat. To je cool.
ale... Nazdar. Chci nějak podívat. Vlastně můžu, že jo, když to podržím, tak se tam můžu podívat. Ne? Aha, dobře, očividně ne. Já tady teďka nikde nevidím. Možná tam, co? A tady je místnost nějaká. Aha. Co to za místnost? Ale tady baterka. Jo, tady je určitě nějaký místnost, kde se dá schovat před ním, ale jinak to nevypadá, že by tady bylo něco důležitýho. Je v chodbě. Slyším teďka. Doufám, že nejde sem. Mě to zůstě polekal teďka asi. To háje. Dobře. Tak to už mi zase dochází baterka. Není dobrý. Ups! Já tady nejsem. Takže to je pro mě dobrá šance. Se budu snažit tou baterkou trochu víc šetřit, ale... Tak... Tam jsem ten main breaker generator, korně, kde to je? Jak se tam dostanu? Jak to mám udělat? Aha, tudy, dobře. Ne, ne, nic, nic, nikdo, nikde, já nic, já... Nic. Rozhodně jsem tady nebyl, ani nejsem. Prosím, nenajdi mě. Prosím, ne. Teď já mám aspoň vidím, až na mě vybafne. Prohledává ty skříně asi. Odchází nebo? Jo, dobrý, odešel. Teď zase schovám. On sem typu půjde. Co? Ne? Já už ho slyším, jak sem jde. No jasně. Se pomáhá. Dobře, se prohledává skřínky. Co vůbec tady zoomovalo? Jo, dobrý, už se zase brodí pryč. Super. Co teď? Myslím, že ta voda je hodně hlučná. To je jednoduše uslyší. Třeba si být jistý, že on odejde někam tam pryč, tyjo. Aspoň vědět, kde sakra je. Když půjdu hodně pomalu. Proč bachtá jak prase. Jdu takhle. Se bude blbě utíkat. Dobře. Řekla to, že tady teďka není. To je moje šance. Moje jediná šance. Dobře, zdrhám. Zdrhej! Zdrhám. Tudy ne, dobře, tudy.
Kde jsem? Fuck, kde jsem? Jo, dobrý, tudy. Tudy chci jít. Uff. Znamená tohle, že jsem to udělal. Co slyším? Co to je? Hej, kámo. Haló. Dobře. Teďka, když půjdu do té security room, tak bych měl být schopný to tam odem... Tamhle člověk. Že jo? No jasně. Paně, teď se to mělo typu asi někdy sejpnout, ne? Doufám. Všechno půjde v pohodě, nic se nestane. Bez nic špatného. Dobře, zkusíme to znova. Au! A? Co? Co? A? Ne! A co to? Ne, já chci odejít. Ne tak blízko, prosím. Ne tak blízko. Co to je? Our Lord, the Wall Rider, tearing his truth into the unbelievers. Co to je? Co tam děje? Ej! A? Co? Ne, já nechci. Ne. Ach jo. Tak moc světla na mě. To už je asi pondělí ráno. A? Co to? Doufám, že se mi to všechno jenom zdálo. Dobře, no, mám kameru, tak možná asi ne, co? Co to je? Rest in peace. Rest in peace, něco, něco. Se můžu schovat pod postel, asi typuju. Dobře, no. Ach jo. Tak jo, takže pro dnešek bychom asi skončili tady. Já díky moc za sklídnutí a uvidíme se u příštího dílu. Tak se mějte. Čau, čau.